Čau kamarádi rybáři. Zima je roční období, kdy hodně lidí na chvíli pruty odloží a začne chytat až na jaře. Ono taky není divu, protože bejt v zimě u vody je někdy za trest. Počasí se mění z minuty na minutu, ryby moc aktivní nejsou a člověk jde třeba na 3-4 hodinky na ryby a nemá ani záběr nebo má třeba 1-2 ťuky. Takže to spoustu lidí odradí. Ale na druhou stranu má to zase i svoje výhody. A to, že když se takhle podíváte, tak u vody často není ani noha. To je na tom samozřejmě to nejlepší. No a já už jsem letos byl na rybách celkem 7x. Z toho vlastně 6x na řece a dneska jsem prvně na stojáku. A všeho všudy jsem chytil jednoho pěkného tlouště na feeder a jednu malinkatou plotičku na plavačku. Pak jsem zkoušel jak plavačku, tak feeder na různých místech řeky, ale nepodařilo se mi nic. Takže dneska jsem se rozhodl, že zkusím chytat tady a budeme chytat technikou method feeder a uvidíme, jestli v zimě dokážu nějaký ryby přesačit k záběru. Montáž je velice jednoduchá, mám 20 kmenový vlasec, tady mám takhle myší bobek, který slouží k tomu, aby kdyby zabrala ryba, aby to komítko vyjelo a drželo nahoře a případně nespadávalo dolů a nevyseklo jí háček z huby. No a tady mám takhle přes gumový korálek navázanou karabinu. No a nebo obratlík, teda, aby jsme byli přesnější. A takhle mám 10 cm návazec ze 13 vlasce s malinkatým háčkem velikosti 12. Budu tady chytat na masný červíky, tak uvidíme, co na to přijde. Protože chci s tímhle prutem chytat najemno, tak jsem tam dal jemnou oranžovou špičku, abych viděl všechny záběry. Navíc neočekávám, že by ty ryby dneska braly nějakým ukrutým způsobem, takže jemná špička se bude hodit. Ta druhá montáž je vlastně úplně v zásadě stejná, akorát, že mám silnější kmenový vlasec, mám 25 a na konci mám takhle návazec ze stužený pletenky z velikostí háčku číslo 8. A tady vlastně na konci ten je takový vlastně montáž, takový trn prostě, na který napichuju tyhle ty malý dumbbellsky. Mám je v různých příchutích a v různých barvách, takže to budu zkoušet a uvidíme. Na tomhle druhém prutu jsem nechal červenou tvrdší špičku. Kdyby zabral větší ryba, tak tady to celkem jako je jedno, že ten záběr by člověk měl vidět. Tak uvidíme. Cílová ryba dneska, pokud se podaří nějaký cejn, budu za něj rád. Kdyby se povedl kapřík, budu skákat 2 metry vysoko. Do těch metod krmítek budu plnit tyhle ty předpřipravené směsi. Já je mám takhle v zimě rád, protože člověk spotřebuje to, co spotřebuje a nemusíte si míchat nějaké množství a pak to třeba vyhazovat. Tady prostě to je předvlhčený, připravený, nemusíte se s tím nějak patlat. Jednoduše to dáte do krmítka s pomocí téhle malé formičky. Tak já to jdu připravit, nahodit a uvidíme. Podstata tohoto toho zimního chytání na přesno, na metod, spočívá v tom, že já si prostě takhle vlasec zaklipuju tady na klipu na navijáku. A tím mám danou vlastně nějakou vzdálenost. To znamená, já třeba chytám, dejme tomu, na nějakých 20-25 metrech, zhruba v polovině. No a vyberu si na druhé straně nějaký orientační bod. Takže tenhle ten prut, tenhle ten levej, já házím tamhle směrem na tu boudu. No a pořád se snažím házet tam do toho směru. Tím mám vlastně daný jednak směr a jednak vzdálenost. Takže to házím, dejme tomu, do nějakého prostoru metr krát metr. Musím to házet jemně, protože nechci to urazit, takže se to musí dohodit tak nějak s citem, aby to člověk nahodil a akorát to dopadlo do toho klipu. Tak. Nechám spadnout na dno a položím jenom do vidličky. Vůbec s tím nehejbu, nepřitahuju, nedělám nic. Takže jenom takhle lehce došponuju a nechám bejt. Takže po necelý hodině chytání zatím žádný záběr nepřišel.
Já teda udělám malou změnu, pokusím se prochytat trošku větší úsek rybníka, to znamená, budu to házet teď zase tamhle. No a ten druhý prut budu s ním mířit tady na to stavidlo. Upravím si vidličky a jdem na to. A vypadá to, že máme první rybku. Už jsem to chtěl akorát vytahovat. A přišel záběr, takovej nesmělej. Asi to bude cejn. Je to taková zrcátková velikost. Přišel na tu kuličku, takový typická velikost pro tuhle tu vodu. Ale už nejsme bezrybkové, takže zaplať pánbu za to. A další záběr. A tohle to vypadá asi na kapříka. Tak akorát, když už jsem chtěl ty pruty stáhnout a přeházet, tak to začalo brát. Dva záběry v krátkém sledu, tohle nejspíš bude kapřík. Je to na červíky, takže musím opatrně. Krásný první kapřík sezóny, tak kolem 50 cm. Takže takovýhle krásný šupináč, 50 cm se poved, tak já ho budu pustit. Kamarádi, děkuji ti. A máme tam rybku. Cejn se tam pověsil sám. Já jsem to nesekal, protože jsem si myslel, že to nic nebude, ale je tam. Zase tady to zrcátko. Podívej, to má seklý tady za hřbet, a ne za hubu. A je pryč. Další cejnek.
je to ku podivu zajímavé, že to všechno bere na, na ten silný návazec a tu dumbbellsku. To mě fakt hlava nebere. Takže vidíte, že v zimě se situace mění opravdu každou minutou. Ještě před půl hodinou jsem říkal, že jsem neměl ani záběr. Chtěl jsem ty pruty začít přehazovat a měnit lovné místo. No a přišly 4 záběry. Chytil jsem 3 cejny a jednoho kapříka. Takže já jsem velmi spokojený. Uvidíme, co se bude dít dál. Zase už mi to tady drbe. Na červíky. Ale je tam. A tohle bude asi zase cejn. Je zajímavý, jak se ty ryby rozžraly prostě během krátké chvilky. To najednou bere prostě nahod. Tady ta ryba přišla na červíka. A už je pryč. Máme další rybku. Asi nejspíš zase cejn. Jo, jo. Taková ta standardní velikost. Ku podivu to je na ten prostě na, to, na ten pletenkový návazec s velkým háčkem, to je paradox. A je pryč. Takže kamarádi, já se s váma pro dnešek loučím. Byl jsem tady na tomhle krásném rybníčku necelý 4 hodiny. Podařilo se mi chytit spoustu malých cejnů a jednoho pěkného kapříka. Pralo to v podstatě jako v létě. Akorát jsem musel první hodinu čekat, než ty ryby najeli. V podstatě to tajemství úspěchu spočívá jednak určitě v náhodě a ve štěstí, že prostě jsem možná jeden z prvních rybářů, který tady letos na tomhle revíru chytají. Ryby jsou vyhládlí a teď cítili šanci, že něco můžou zežrat. Ale důležitý taky bylo to, že jsem chytal na přesnost. To znamená, nahazoval jsem do jednoho místa, nějak masivně jsem nekrmil, jenom prostě jsem tam házel to, co bylo v tom metodkrmítku. Mám malý 30 gramový, takže jsem toho moc neskrmil. No a rybky si chvilku dali na čas, začaly brát až po hodině, ale pak to chytání bylo pěkný a prostě jsem se to tady užil. Takže já vám přeju, aby se vám v rybaření dařilo. Určitě choďte na ryby i v zimě, i když třeba 6x nic nechytíte, tak nikdy nevíte, co chytíte po 7.
No a pokud máte rádi náš kanál, líbí se vám tyhle videa, tak budu rád za každý odběr, like i komentář. A my se zase brzy uvidíme u dalšího videa.